To je dobrota, co? Nemlaskej. Kdyby tě slyšel táta, tak řekne nemlaskej. No jo, řekl by nemlaskej, Petinku. Právě vycházejí události regionu. 8 minut o tom, co se děje v našem kraji. To je dobrota, co? Hlavní zpravodajské relace Českého rozhlasu Olomouc vám přeje Jiří Kořínek. Přehled hlavních zpráv. O 7,5% vzrostl turistický ruch v Olomouckém kraji. Zítřejší utkání fotbalistů Baníku v Olomouci označila policie za rizikové. V Přerově pokračují přípravy na stavbu průtahu městem. V Olšanech u Prostějova se pustí do obnovy historické fary. Odpoledne má být oblačno s přeháňkami, místy se objeví bouřky, teploty kolem 24 stupňů, v Jeseníkách okolo 19, fouká mírný jižní vítr. Služeb hotelů, penzionů a dalších ubytovacích zařízení v Olomouckém kraji využilo ve druhém čtvrtletí roku více návštěvníků než ve stejném období loni. Ubytovalo se v nich 106 647 lidí, což představuje nárůst o bezmála 7,5%. Návštěvníci strávili ve druhém kvartále ubytovacích zařízení v regionu meziročně i více nocí. Vyplývá to, to je výborný. Se zveřejnil český statistický věď? Je to dobrý, že jo? Zítřejší utkání fotbalistů Baníku v Olomouci se Signou označila policie, stejně jako v minulých letech, jako rizikové. Vytáhni to. Budou policisté olomouckého i moravského. Celý to tam nedávej. Uvedla to mluvčí policie České republiky v Olomouckém kraji Jitka Dolešová. Policejním vrtulníkem budeme situaci monitorovat ze vzduchu. Do akce budou nasazeni i policisté srdci a jízdní policie na koních. Na opatření se bude podílet... No yes. Já tě vidím. Papej. Honem. Už nechceš? Neházi se s tím. Mamka se zlobí. Zlobí se?